Poslední aristokratka, nejoptimističtější část dne, ráno. Jdu spát tak kolem 12, abych se připravil na celý příští natáčecí den. Zbudí mě tak ve 4, aby v 4:30 mě vezli na plac a na snídani. A já potom do těch všech unavených much, který vstávali mnozí ještě dřív než já, vlívám energii a takový optimismus, že tenhle den bude ještě vtipnější než ten předcházející. Upřímně řečeno, někdy si říkám, kdo hraje víc, jestli já nebo ty herci. Vím já.